Dobrý den, dámy a pánové, mě se tady já vás vítám u středeční 3 minutovky, kterou vám přináší server sofi.cz. Nebudeme zálet a podíváme se rovnou na první novinku, která je odložená evropská beta Star Wars The Old Republic. Star Wars The Old Republic je MMORPG hra na motivy filmové ságy The Star Wars, samozřejmě to už vyplývá z názvu. Ve hře si budete moct vytvořit dobrou postavu nebo špatnou postavu a s ní se podívat na světy, které znáte z té filmové ságy, z filmové předlohy. Hra vypadá moc pěkně a nedávno jsme vás upozornili na možnost registrovat se do bety této hry. Pokud jste 8 hodin čučali na váš e-mail a doufali, že vám přijde pozvánka do bety a nakonec jste šli smutně spát, nezoufejte, je zde stále naděje. Beta byla odložena, z toho důvodu, že herní klient má 27 GB. Ani BioWare neví, jak doručit hráči tolik GB. Dle mého by to měli udělat tak, jak je to u Age of Conan. U Age of Conan je hra rozdělena do nějakých si částí, jakože tutoriál, level 1 až 20, 20 až 40 a tak dále. Potom by nikomu nevadilo, že hra má 27 GB, klidně by mohla mít 1000 a všem to bude úplně jedno. Další novinka, na kterou se podíváme, je na Steamu je nesprávná verze hry Dead Island. Hru Dead Island by se mohli zhruba přidonat ke hře Left 4 Dead na nějakém si izolovaném ostrově. Po ostrově se procházejí živí nemrtví a vaším cílem je bude pravděpodobně všechny vykosit a sám přitom zůstat naživu. Dnes 7.9. hra vyšla v Americe a pokud jste si ji stáhli přes platformu Steam, dostala se k vám vývojářská verze, ve které můžete procházet my, ve které můžete lítat a mimo jiné psát do konzole. Představte si, že jste si na dnešek vzali volno a těšili jste si, až si místo práce zahrajete hru k vám se dostane ten tlom nedodělej. Mě by to popravdě řečeno hodně, hodně naštvalo. Ale pojďme se na tuto věc podívat z jiného úhlu pohledu. Pojďme se podívat na to, že toto byl záměr. Vývojáři mají připravenou 100% hru a vydali toto třeba jenom, aby udělali reklamu. Na každém herním portále se o tomto píše. Vydání v Evropě bude 9.9. a já myslím, že ten, který tuto věc vymyslel, pokud to vymyslel, by zasloužil Nobelovku. Pokud to někdo pokazil, stále by si tu Nobelovku zasloužil. A poslední novinka, na kterou se v této 3 minutovce podíváme, je, unikly 3 miliony kódů ke hře DIRT 3. Hra DIRT 3 je moc pěkná závodní hra s velmi povedenou grafikou a dle všeho s ještě lepší hratelností. Codemaster, firma, která hru vyvíjí, uzavřela s AMD spolupráci, která zákazníkům nových grafických charech od tohoto výrobce přinese zdarma promokód ke stažení rally závodu DIRT 3. Takže pokud si koupíte novou grafiku od AMD, dostanete zdarma hru DIRT 3. Moc pěkná promo akce, doufám, že jich bude více takových. Teď si představte, že jste zaměstnanec CodeMasters a ztratíte 3 miliony kódů. Tohle už není jako ztratit klíče nebo telefon, tohle je ztracení přenesené na úplně novou úroveň jen tak někdo nestratí něčeho 3 miliony. Já myslím, že ten, co to ztratil, už pravděpodobně letěl, což je škoda. Ještě bych chtěl varovat všechny ty, ke kterým se kód dostal. Pokud jste si ho aktivovali na Steamu, musím říct, že máte pravděpodobně hodně velký problém a doporučuji kontaktovat Steam Support. Dámy a pánové, pokud se vám 3 minutovka líbila, určitě ji nezapomeňte like, pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás se zapomeňte odebírat, anebo se aspoň podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme nesmírně rádi za každou návštěvu. A na další 3 minutovku se můžete těšit již v pátek.